Ahoj, Kassandro. Ahoj, Alexie. Já teda bohužel nejsem Alexios, protože jsem Assassina ještě nehrál, ale ty už jsi v podstatě Kassandra, protože jsi ohrála hodně. Viď? Hodně. Hodně. A dneska nám to ukážeš všem, jak jsi ho hrála a jak ho hraješ dokonce přímo. Jak ho hraju? Fakt? Přesně tak. Jo, dobře. Na což se všichni moc těšíme, protože to bude asi zajímavý. Sice ta hra ještě nevyšla, vychází ta hra vychází příští týden v pátek, mám na tom pocit, do konce. Dobře, to jsem si nezjistil, to je, se omlouvám. recenze bude v pondělí a samotná hra vychází v pátek. Každopádně máme teda trošku problém v tom, že jak jsme trošku brzo, tak vlastně nemůžeme ukázat úplně všechno, co bychom možná rádi. Takže se dneska podíváme spíš na vedlejší questy a na dobývání Řecka ve prospěch Aten nebo Sparty místo, abychom jeli po hlavním příběhový linii. Ukážem si ten krásný svět, který tam je. To zní skvěle. Tak já tam dám hru a můžeš se do toho rovnou pustit. Hrajeme to na PSku, na PS normálním, že? Jo, je to slimka. Je to slimka. Já jenom na úvod ukážu. Já přeji, sakra dám. Takhle tu krásnou, obrovskou mapu, kam všude můžem jet. Je úžasně obrovská, to je fakt dobrý, no. To, co je barevný, tam už jsem byla, hraju tu asi 3 dny. A furt jsem byla asi tak jako na desetině té mapy. No, když mi to Šárka ukazovala před přenosem, tak jsem z toho dělal asi tak dvakrát úplně up, protože tam je prostě Kréta, Makedonie, Severík, prostě všechno tam je, tam úplně brutálně obrovská mapa toho Řecka, což je super. To jsme řešili s Alešem už někdy předevčírem, jestli je možný, že to je fakt Kréta, a je to fakt Kréta, takže celý to Egejské moře se všema 5 ostrůvkama, kam některý lidi jezdí třeba v dnešní době na dovolenou, tak tam je. No. A nemusíte utrácet peníze za dovolenou. Já jsem Krétu poznal hned, protože vypadá jako slimák. To jsem se naučil, když jsem tam byl poprvé na dovolení, když mi bylo asi 7. Místní průvodky se nás ptala, jak ten ostrov podle vás vypadá na té mapě. A já jsem říkal, jako slimák. A ona říkala, správně. A to byl největší hit, protože tam bylo kolem mě 20 dospělých lidí prostě. Já jsem to uhodl jako první. A viděl jsi někdy nějaký ostrov, co vypadá jako hlemíšť? Jako s domečkem? S domečkem? To asi úplně ne, no. To by bylo ještě hustější. Tohle je tvoje Triera? To je moje loď! A je to Triera? Je to Triera. Má to tři řady vesel? Má to... No, 2. Já nevím, já si nejsem úplně jistý v terminologii řeckých lodí, abych se přiznal. Já taky ne, takže tomu budem říkat Triera, protože to podle mě, jak říkají, od začátku. Máme tady otázky, jestli je vlastně super, že je to tak velký nebo ne. Protože lidi se bojí, že je to začne brzo asi unavovat. No, k tomu se dostaneme, jestli je to super nebo ne. Protože... Andros. Kair Andros, ne. Čekaj, já možná pojedu do té Makedonie ve skutečnosti. Pojeď, spotkáme Alexandra. To asi ne, co no. Jsme o pár... Co to je vůbec za rok? Tohle je 431. Jo, tak jsme vypadneme století, no. Tady cítím úplně vibrace z toho ovladače, který jedeme na moři, to je teda docela hustý. Aby se tě nezačalo dělat špatně, Vašku. Jo, já mořskou nemoc moc nemám, teda v pohodě. Jo, tak co. To se ti bude hodit, tenhle ten skill. Asi se mluvím, protože přestože já jsem teda jako na tom moři za tolik času ještě netrávila, tak myslím si, že v posledních fázích je tam dost námořních bitev. Já jsem se zatím jen tak jako počkovala s pár pirátama. Slyším řecký nějaký songy námořnický. Já doufám, že to vydají stejně jako Black Flagu na samostatném CDčku. Jenom ty zpívánky. To je fakt pěkný. Si šantýs. Ale jsi vlastně pro Spartu nebo pro Atény? Já jsem zatím to dobývání absolvovala jenom jednou. A to bylo v rámci příběhu. A to bylo pro Atény, ale myslím si, že u toho asi zůstanu. Přestože Kassandra i Alexios jsou jakoby Spartěni. Jasně, tak... ale demokracie a boj proti otroctví a tak. Sokrates! Ne, a to je taky. Sokrates jsem zatím nepotkal, ale to víme, že tam je. Ten byl už někde, jsem na E3. Hele, Tomino Games má dotaz na náš nejoblíbenější díl a naopak nejméně oblíbený díl a také na hlavní postavy. Já ti nebudu odpovídat, protože se přesně toho téma chystá speciální obsah, který byl už trošku týznutý na našem Facebooku, kde tam Patrik zpívá karaoke. Takže počkej se, uvidíš.
A Bída má dotaz, že bych se chtěl zeptat, jestli je tam víc questů než v předchozím díle, kde druhá polovina lokací byla víceméně prázdná a na každý mapě asi tři questy, což já teda nemůžu posoudit, protože jsem Origins nehrál. No, já zatím jako to asi taky nemůžu posoudit, protože jak jsem ukazovala, tak jsem byla asi tak na desetině té mapy, ale zatím mi to prázdný nějak nepřišlo. Mm-hmm. Jako, jasně. Je toho tam hodně, ale je toho tam fakt hodně, no. Ale co je ta blikající řecká přilba tam dole? To je jako v GTAčku hvězdičky? No, víceméně. Jsou tady, a to si můžeme hnedka vlastně ukázat. Je tady něco jako Nemesis systém v Shadow of War. OK. A máš tady žoldáky. Eulálie. Jo, jo. Žoldáky, který tě lověj. Jo, tady koukám, že tohle už jsem přetal. A každý z nich jako... Některý jsou v arénách, kde jsem ještě vůbec nebyla, a některý tě loví normálně na té běžné mapě. Mm-hmm. A jsou to vlastně jako takový strážci pořádku, takže když někoho zavraždíš a někdo tě u toho vidí, nebo když jako vykrádáš truhly, který někomu patří, tak tě začnou honit. A občas ti jako docela komplikujou život v takových těch velkých pevnostech, kde už jako samou o sobě jsou těžký, třeba takový ty kapitáni a tak. A ještě tam přijdou tyhle ty a mají strašně moc HPček. Jasně. A tak to zní prostě tak hodně policie, jako Nemesis, no. To je docela dobrý, no. To je hezký. Je fakt, že jestli... Takhle, samozřejmě asi by bylo ideální, kdyby každá hra vždycky přišla s nějakým úplně úžasným originálním nápadem, který jsme nikdy neviděli. Ale druhá nejlepší možnost je ta, že prostě vykrádeš ty nejlepší nápady, co už měl někdo jiný a poskládáš jo, no. Jednoho funkčního celku. Což zatím mi to přijde jako funkční celek, co se tím odehrává? Jo, nicméně některé pasáže mám pocit, že se jako víc opakujou, než by bylo asi záhodno. Že právě jako to dobývání těch kempů a těch tvrzí, kde musíš jako vždycky vyzbírat ty truhličky a nebo vlastně jako... Ještě mi to připomnělo třetí mafii, jak tam je takový to, že v pozdějších fázích hry už jenom v podstatě dobýváš ty jednotlivý čtvrti a vždycky musíš třeba zničit těm mafiánům nějaký zboží nebo tak. Jasně. Tak tohle tam přesně je, že jako vypaluješ sýpky, vykrádáš pokladnici, buď jako Sparty nebo Aten, zabíjíš ty vojáky a tím oslabuješ vlastně vliv v tom aktuálním regionu. Občas můžeš zabít někoho důležitýho, který je jako dobře střežený a tím to jako už úplně. A bys měl pak jako výhodu v té velké bitvě. Jasně. Už budeme fakt jenom nejbrzo. Je to hodně dlouhá plavba teda, ale jeli jsme... Jsou to 4 kilometry, jo? Jeli jsme dálku, no, to je pravda. Samozřejmě je tam jako rychlý cestování, takže pak na tom kontinent se můžeme vrátit klasicky přes věže. Tu, ale jako tady se všema námořníkama, jsou to jako postavy ty lidi na té lodi? Jenom ty dva, co jsou vzadu se mnou na můstku a myslím, že o nich nesmím mluvit. Ok, fajn, tak. Nicméně, počkej. Vylepšování mojí lodi. Máš tady... To jsou desítky tisíc poškození, fakt? Jo. Ach jo. Je to drsný. Máš tady tyhle ty, jak se řekne lieutenant česky? Asi jako poručice nebo co? Ale jako, no, spíš jako nějaká pobočnice v tomhle případě, no. A to jsou reální postavy, který verbuješ. Jo. A to je rare, tohle je rare a to je, o tý jsem vlastně mluvila, myslím si, že už v tom Fight Clubu, kde jsme řešili to demo, na kterém jsem byla asi 2 týdny zpátky. Jo, ale to nejsou příběhový postavy. No to je právě příběhový, ne, tohle je právě příběhová postava, protože já jsem splnila quest a pak jsem se jí na konci zeptala, jestli se ke mně nechce přidat a ona řekla, jo, tak jo. Okay. A můžeš prostě sbírat jich takhle. Jasně, ok, no tak to je docela fajn, že aspoň to není jako jenom kartička z nějakého lootboxu, ale že je to postav v tom světě. No, můžeš si tady vylepšovat lučníky, pak ty kopiníky, nebo co to je, všechno možný. Tak to je bezvadný. Tak přiráš do přístavu? Já právě nebo... hledám přístav, no. Jo, ok, klidně přiráš jenom tady nějakou pláž, to je fakt. Daniel Franz má mezi tím dotaz, než to najdeme, jestli je tohleto v podstatě přeskinovaný Origins, že toho velice bavilo. Nebo je tam mnohem víc nového?
No, tak jako je to stejný engine jako Origins. No, řekla bych, že ale... jako vizuálně je to poměrně podobný, myslím, jakoby tím interfejsem. Ale ty jsi ten Origins jakože hrála, takže přijde ti to jako výrazně jiný zážitek s tím přídavkem toho Nemesis systému a dalších věcí? Jako, třeba tý lodě nebo tak? Podle mě ten systém v základu bude asi vždycky stejný, že? Jako, že plížení, bojování, skrytý čepele. Čili ti to připadá v podstatě jako přeskenovaný Origins? Když tak vezme, nebo prostě já nevím, jestli to jako není taková urážka. Já jako, vím, no, já vím. Zní to zbytečně negativně. No. Jakože to, no. Že máš základ nějaký hry a trošku jí opepříš něčím dalším, nutně neznamená, že to je špatně, že? Naopak. No právě, no. To může být úplně v pohodě, pokud ta první hra byla prostě dobrá. Správně, šup do vody. Já a myslím, podíváme se že mě tady strašně rozsykají, protože v té Makedonii jsou levely 17 až 42. A ty seš? Já jsem 17, takže takže bychom možná měli začínat někde, kde na nás budou hodnější, no. Ale kde se bojí nesmí do lesa. Mě trošku irituje, že teda teďka hrajeme v noci, takže nevím, jestli třeba na tom záznamu bude něco vůbec vidět. Jo, bude. No. Je to vidět v pohodě tady podle toho, co vidím. A... Tento pán bude určitě strašně silný. Ne, je to 17, tak v pohodě. A ty s ním musíš bojovat? Jak to, že je to automaticky nepřítel? Podle mě to bude Spartián, ne? Já nevím, je to možný. Jo, military camp, já koukám, že to je. Rampius, military camp. No je to červený, takže to je zjevně nepřátelský území, no. Ale tak to už je zvyk už od Origin, že většina míst, kde se vyskytují vojáci, tak je nepřátelský území. Nejmu, Assassination, ne? Jebožka, já jsem si vůbec nevšimla, že tam někdo stojí. Aha. Aha, a on si mě nějaký nevšim. Aha, dobrý den, pane vojáku. Vyšla zpoza jeho zad, okej. Okay. Tady Savizard se úplně orosil z toho, jak se tam otáčí ta loď. Jako, asi to není úplně simulátor starořeckého mořeplavectví. To řízení lodí není hyperrealistický, ale zároveň nikdy mám... Nikdy nebylo v té sérii. No. A je to podle mě naprosto v pořádku. Plus já teda jsem neměla... Oh shit! Ráda. Medvěd, co to je? To je puma! Jo, to je puma, aha. já tam blbě vidím. Když jsme byli v redakci, tak si stěžovala, že tě vlastně přepadlo ještě jedno zajímavější zvíře než puma, vi, Čárko? Jo. Kdo tě to skoro zabil? Je tu útočící drůbež. Máš na zádech? Sundej ho! Já se snažím. Málem mě zabil kohout, který byl taky na levelu 17, takže podle mě ho trénovali v nějakých brutálních kohoutích zápasech. Byl úplně nechutně hustý, to jsem se díval, no. Úplně tam skákal, dělal. A kloval. A vypadlo z něj vajíčko, což nevím, jestli tak jako odpovídá realitě, když... No, kohouti... jako není to úplně realistický, jako Red Dead Redemption nebo Kingdom Come, no, ale tak to možná nevadí. Konec konců to jsou nějaký mytologický prvky. Narazila jsi na ně vlastně? Ještě ne. Mimo toho Leonidova kopí, který jasně. Máš od začátku a je to prostě jako magický pozor, kopí. Nepřítel, nebo kámo, nebo někdo, postava, člověk. Mě asi nezačne mlátit. Já teda můžu zmlátit jeho, no, ale proč bych to dělala, jo. Jo, to je běžný pocestnej, fajn. To ne. V pořádku. Ten nás nezabije, dokud my nezabijeme jeho, teda. Co? Nezabije nás, dokud nezabijeme jeho. Oh, koukám, že jsi sebrala dřevo, takže tady bude nějaký crafting systém, že ano? Je tu brutální crafting, ale to bylo už i u toho vylepšování lodí. A plus si za to můžeš vylepšovat u kovářů brnění, protože padají tady věci samozřejmě na různých levelech a většinou, když je to něco legendárního, tak si to chceš nechat, ale jasně. Nechceš, aby to bylo furt jako na tom pátém levelu, kde ti to spadlo. Takže můžeš jít ke kovářovi a nechat si to zvednout na ten level, na kterým seš ty. A plus teda ještě si můžeš vlastně vkládat do těch brnění nějaký další bonusové statistiky, třeba že jako ti to zvýší nějaký typ poškození, nebo naopak, že jsi imunní vůči ohníčkům a tak. Kassandra, ty už plhá jak nějaký člověk, co umí hodně dobře šplhat, dokonce i po holý skále. Jo, oni ale už v Origins se jako dost vykvákli na nějaký realistický úchyty, na který jsme zvyklí jako z těch renesančních domečků a... Už to prostě není vůbec žádný jakoby puzzle v tom někam vylíst, ne, prostě jenom, že držíš tlačítka a jedeš. Jo. Kam to vůbec jdeš, Šárko, vlastně?
Prosím tě, já se spíš tak jako to ulám, protože vzhledem k těm docela přísným recenzijským pravidlům nemůžu ukazovat moc ani těch vedlejších questů. To nevadí, pojďme vymlátit tenhle kemp. Já se bojím, že tam budeme mít všichni strašně velký level. Nebudou, ale... to zvládneš, dáme nějaký tichý assassination a bude. Podívej se nenápadně na tohle hlavního, na tohle týpka, co to tady stráží. On není úplně hlavní, počkej, můžu vyvolat svýho... No jo, vlastně orlík. A označit si všechny... Podívej, to jsou jen ubohý sedmnáctky, to vyvraždíme jako nic. A ještě spinkaj. No tak super, tak jim dáme ochutnat naší oceli, než se zbudí. To bude hezký probuzení, místo mysli s mlíkem. Oh shit! Proč? Nevím. Kvůli tomu orlovi? Ani nevím. A dobrý, jdou po jednom, takže se s tím poradí určitě. Dobře, trošku Sparta. Já teda jedu klasicky dvě díky, teda ono to asi není moc klasicky. Klasicky, přesně, jako všichni řecký hrdinové v historii dvě díky. Tak je to takový zabijácký, rychlý. No, tady máš slušný, jako slušnou frekvenci sekání. Vpravodole právě vidíš tu Nation Power, což je to, že oslabují ten vliv Sparty v tomhle regionu. A tak k tomu se váže otázka, kterou má Daniel Franz. Je zásadní rozdíl v pomoci Spartě nebo Aténám? Například odlišné odměny, odlišné skilly, či jinak se vyvíjící příběh? Odměny jo. Bránění... Kill him. Aha, velmi chytře šáko. Far Cry taktika, oceňuju. No minimálně je to hodně znervózní. Tak zabij tohle. Počkej. On tě vidí. Jo, on mě vidí. Dobře, za 12. Ty vysoký čísla mě znervózní, utíkej. Ty vole, jseš oklíčení. Odsaď musíš pryč. To je strašně nevýhodná situace takticky. Okamžitě řekla nějakou štítovou hradbu trochu kašlou. No, žádná forma se želva, jako v Asterixové, ale to vlastně no, byly římaní, takže to je. Ale falangu by mít jako mohli, no, nějakou, nebo teda možná spíš prostě jako klasickou štítovou hradbu. Já je nechám, až se perou s tou pumou. A místo toho se radši vylezem na věž. No. Ale já bych chtěl, abys ten kemp vykosila. Celej, no, celý. Mějí strašně moc. To nevadí, to povraždí, že tam je na elitka, chci vidět, co z ní padne. Dobře, propíchni ho. Takže teda, promiň, teď tě nebudu rušit, ale... To je v pohodě. Dostáváš teda jiný odměny za to, za podle toho, pro koho ty questy plníš? Jo. A jakože, počkej, obléhání je těžší než bránění, ale za obléhání jsou lepší odměny. Tak. Jasně. S tím, že jako, jak ta peloponéská válka byla docela složitá, tak... Bum, pacha! Tak samozřejmě za Spartu někdy bráníš a za Athénu taky někdy bráníš, ano. To dává smysl. Otázka je, víme, že ta hra má několik různých konců, takže ještě úplně nevíme, jak moc se to asi promítne, tyhle ty volby do toho, jak to všechno skončí. Ale já o tom příběhu hlavně nemůžu říct ani zblat, takže... Jasně. Všude jsou tajní agenti, kteří umějí česky a poslouchají nás. Přesně tak. Mezi váma se nachází zrádci kněz, okamžitě reportujou do Ubisoftu, protože jim to prozradíme. Víte, o kom mluvím? No. No. Kane mi se ptá, to je velmi dobrý dotaz. Jaké je tam vůbec vyobrazení Sparty a Athén? Následují obvyklé klišé Athény, sídlo spravedlivé demokracie a Sparta bojechtiví šílenci, nebo je to trošičku hlubší pohled do tehdejší společnosti? No tak jako je to hlubší, ale zas bych řekla, že nemůžu říkat ty věci z toho příběhu, sorry, já fakt jako... No ne, tak se šíříte, jestli to přišlo klišovitý nebo ne, no. Pozor, to... utíkej! Furt je to jenom Assassin's Creed, takže jako takovým těm klasickým kliše a zrovna třeba jako brnění a barvy, to, že jako Sparta je ta agresivní červená, když no, to Athény jasný, jsou, no, jsou modrá, tak to tam jako je, no. Tím, že se musí počítat už jenom kvůli jako nějaký gameplay jasnosti těch bitev. Plus to, Krásko, že... pozor! Plus to, že... Počkej, co jsem to chtěla říct. No, výborně. Jo, to, že vlastně můžeš zvrátit ty dějiny, tak jak se to vůbec nestalo, úplně poprvé, tak jako to... To je jaký proti těm kliše. Ale, jak se to vezme? Jasně, tak jako, zase na druhou stranu já bych neřekl, že Sparta je... Šárko, ty chcípneš! Že to ne, že ale Sparta je vždycky zobrazovaná jenom jako ty šílenci, že jo? Jako naopak existuje docela slušný kult kolem třístovky, která naopak říká, že Sparta je ten o dost víc cool městský stát, takže... To jo, na druhou stranu tam svrhávali děti ze skály, no. Je kliše a kliše, no.
Jsem schovaná. No, tady lidi si trochu stěžují, že je to takový clickfest, podle ní. Že to je tak mix mezi God of War a... Mě ten soubojový systém trošku zklamal po tom, co ten v Origins byl docela promakaný. Totiž. Aha, takže je to horší. No, jako přibyly ty skilly, co vidíš tam vlevo dole. Jasně. Který v Origins nebyly, ale... Připliš se k němu a vraž mu kudlu dozad. Ok, tak možná ne. Ne. Já protestuju proti tichému přístupu, protože asasínský řád ještě neexistoval. Tak já si myslím, že i řekové můžou být trochu chytrý a nejít po hlavě do bitvy s 18 nepřátelami na jednu. Třeba tohleto je zrovna jeden z těch skillů. Tam hoří, tam já nechci. Tak uteč! Hořím. Hoří stan. Hořím já. To je docela dobrý, no. Takový trochu taky Far Cryovský chýření ohně. Dobře, hodně brutální vražda. Dobrý, myslím si, že to byl poslední. A vypadla mi z něj páska přes oko, kterou se ještě nemůžu vzít ani. A tam strašně hoří, takže... Počkat? Já se klidím. Aha, jasně. Skilly jsou ano za stream oknem. Já nás na chvíli přesunu, ať uvidíte počkej, taky nějaký skilly. Teď tě zase neuvidějí, dokud já neudělám... To nevadí, zase nebude nějaká bitva zase za chvíli. Já to budu tady nějak posouvat, to okýnko. Jo, zase já se můžu připravit úplně o naše obličeje, že jo? No, mohl bys, ale tady vlevo dole. A já pak ukážu celý ten strom vývojový. Jsou tam tři větve. Váleční, klovec a asasín. To myslím bylo taky v Origins. Samizdár si stěžuje, že tam vždycky čtyři stojí kolem a koukají se, jak dva mlátí tu chuděru. Kdyby se Pinkavina Galapagák vyvíjeli stejným tempem jako tahle série, tak umřou hlady. To je podle mě geniální komentář. Pinkavina Galapagák. Je fakt, že oni tu početní výhodu teda úplně jako nevyužívají. Byť to samozřejmě není tak extrémní jako ve starých Assassinech, kde to fakt bylo, jako že na to vešlo 18 strážních a šli jeden, hezky jako po jednu. Já mám strašně dobrý lesklý boty. Nevím, jestli si toho všímáš. Jo, všímám. Jsou trochu moc bílý na to, že tady běháš mezi krví a bahnem. To jo, ale minule jsem kydlila nějakýho medvěda v bažinách a byl postupně víc a víc od bláta a víc od krve. To se mi docela líbilo. Zkusím sehnat ještě nějakýho medvěda, abychom si ukázali špinění medvědu. Aha, tady se nám rozjíždí trošku historický diskuze. Pobrkola říká, že náhodou Ateny byly plně demokratické. Tedy pokud si nebyl žena, otrok, dlužník nebo migrant mimo Ateny. Pravda. Já si užívám výhled, promiň. Takže to je taky ten fantastický prvek jako v Origins, že máš teda svýho cvičenýho orla, skrz který ho můžeš vidět. Je to tvůj dron, no. Je to můj dron. Tvůj dron. Můj dron. Tady je nějaký město, takže já bych se šla podívat do města. Podíváme se. Co je v Makedonii za město? Asi Pela, ne? Nevím, ještě jsem tam nebyla. To je podle mě hlavní město jako budoucí říše makedonský, ale... To jo, ale nevím, jestli je to tak velký kus Makedonie, aby se jim tam tohle vešlo. To taky nevím, kde přesně to leželo, ten stát. Já jsem to akorát zavolat z Alexandrova životopisu a z Říma, Total War. To je můj kouň. Nej, nazdar koní. Co varlata? Myslím, že nejsou vidět a mám takový podezření, že je to klesna. Takže... Ok, v pořádku. A myslím, že prší? Ne. Jo, prší. Jo, trošku poprchává, no. Jdeme tam je cesty. Jsem to chudák lek. Počkej. John Sixkiller se ptá, je tam tady něco, cokoliv z původního Assassin's Creed? Jako, kdyby Šárka to nebojkotovala, tak můžeme hrát i stealthově a skákat na lidi prostě z vejšky a zabodávat je, že jo? To by šlo, ale... Já jsem zjistila, že to je vypálený město. Aha, tak to asi nebude Pela. Počkej. No to vypadá, že by tady mohl nějaký světko. Co tam máš pořád ten indikátor na té mapě? To je nějaký náhodný vedlejší quest, který jsem si označila. Triple Peninsula. Roots of an Empire, to bude možná tam na severovýchodě, ne? Chalkidiki. Jakože je ten nějaký pořádný město, bych si typnul. Unexplored Mount Penjin. Bažiny? Že jako Roots of an Empire, to zní, jako kdyby tam byly nějaký kořeny budoucího impéria, třeba toho Alexandra Makedonského. No tak tam pojedeme. Pojďme se tam podívat. Já chci vidět aspoň třeba jeho dědečka nebo něco. Je to 1 kilometr, no, takže tam pojedeme zase asi tak 2 hodiny. Ale, no, říkal jsem se o té historické debatě? No,
Ne, jakože zas tak podrobná ta historická debata úplně není, ale... A. Já jako osobně, kdybych si to zahrál, což bych fakt chtěl, byť teda teď mám na talíři nějaký další věci, no, ale furt ještě doufám, že to zvládnu, na PCčku teda, na PSku mi to moc neláká, tak bych to chtěl hrát asi za Atény, protože mám obecně jako už nějak od doby, co jsem si poprvé četl, nějaký věci o Peloponéské válce mám jako oblíbenější. Možná kvůli tomu syndromu, že vždycky fandím tomu slabšímu. Jo, to je ono. Což jako neříkám, že Atény byly celou dobu slabší, nebo že to byly nějaký outsidři, ale nakonec to prostě, no víme, jak to dopadlo, nebo nevíme, tak to nebudu říkat, ale... Tak tady to může dopadnout leci. Může to dopadnout leci, což je přesně taky důvod, proč bych to klidně jako i zkoušel, no. Kouknul se, kam až jde ta historie ohnout. Jo. Protože jako, jasně, nějaký asasiní, třeba ty starší, dvojka nebo tak, ve mně budili nějaký historický dojem a měl jsem pocit, že bych měl jít jako chovat se co nejvíc jako uvěřitelně, ale tady už je to úplně mimo, že jo, takže mi to jako vlastně nevadí, že tam budou nějaký historický pitomosti. Vzhledem k tomu, že jsou tam rozhodnutí jako v každém druhém sidequestu, tak... Olympus Fortress. Mhm, okej. Okay. To taky nevypadá jako město, do kterého bych chtěla jet. To ne, no. A to je Spartan... Jo, je to spartianská, je to spartanský, no. Co tady dělali ty vole... Ale já mám na sobě mám nevím taky spartianský. Je fakt, že tohle je takový zajímavě zjednodušený, no. Že vlastně tehdy to asi spíš fungovalo tak, že místo, aby tam byla konkrétní spartianská vojenská posádka, tak by spíš prostě byl ty vládci domluvený, že jeden druhý je podporuje, že jo. Ale jako, jasně, je to gameplay jednoduchý, prostě je potřeba to jako dát jasně najevo, co je zač, no. Karemis má dotaz, jsou tady ještě vůbec obvyklé antigravitační kubky Sena? Jasně. Teda nejsou to kubky Sena, jsou to většinou takový záhumky. Zabij ho. A tomu nedáš úplně moc, vy? No nedám. Kolik má? To bude nějaký kapitán. A proč nevíš, jakou má úroveň? Jo, 17 elitní, v pohodě. Ale je to elita, no. Má jméno, viď vlastně. Tak to kapitáni mývají. Dobrý souboj. Ale co je vlastně to žlutý pod tím? To se ti nabíjí ty skilly? To jo. To je nějaký ten adrenalin. Myslím si, že v Origins už jako tato mechanika byla v základu taky. Já jsem doufala, že spadne třeba. No, jako je fakt, že asi teda můžeš stealthově zabíjet nepřátelé na jednu ránu, pokud jsou pokud nejsou elitní na nižším, a pokud jsou na nižším levelu, nebo stejným možná. Ty, co jsou, jo, ty, co nejsou elitní, tak... Idiot. Cože, jak wow. Ty trefil? To je plošně. To byl zajímavý hitbox teda, jako. Spadni. A nebo ne. Prostě ho urubej, výborně. Hezký ragdoll. Nation power, to je zvláštní, že to mluví o nations, ty vole. Nevím, jestli jako tehdy Řekové to brali jako koncept národa. Jako kecel bych. Já nemůžu ani jeho dát jako na jeden. Jo, ale on je taky elita, ale nějaká menší. Jo, on byl kapitán. Taky dobrá, co mě ragdoll, ty vole, jako dostal, že s elegantně vytrčenou nohou. Ale tak jako těma vtipnýma pozicema mrtvol Assassin's Creed vždycky vynikal. Si pamatuju ve dvojce, jak padali vždycky z těch střech a vždycky skončili v takový tý úplně, no. Tak čárko, hodná, stealthuj, nebo schovej se. Stealthuju. No, teď přijde, to je normální, takže dáš jednu ránu a bude to úplně nádherný. Aby to nebylo jako třetí, ne, není to ale to. Plop. No vidíš, klasický assassin. Krásný. Takhle bych to hrál já tu hru, víš, kdybych jí hrál. Hele, já ti to půjčím a uděláme si z toho další Marrakeš, jo? Já jsem fakt dobrý ve stealth hrách, akorát to vždycky náhodou nevíte, když jsem na kameře, to je jediné. Jasně, jasně. To by mohl říct každý. Já to třeba říkám. Hele, prosím tě, čeština tam je nebo není? Ptá se Radek Máčel. Je tam čeština. Okay. Ale já jak zase nemám, to už jsme myslím řešili minule s Patrikem, u toho Spidermana, že jak nemám konzoli v češtině, jako ani to rozhraní kvůli storu a tak, no. Tak se mi tam nenabízí v tom menu. Aha, ok. Fakt? Ok. Myslím, že ne. To je divný. Ale věřím ti. Ale nějak jsem potom jako nepátral, mě to nevadí hrát v angličtině. Jasný. O, tak teda je tam, no, pro zájemce. Jo, je tam to určitě, jo. Než se tady zase k někomu připlížíš, tak rychlý dotaz od Petra Bučka, který zodpovím. Jestli bude gamesplay Fifi? Bude, ale my jsme ji dostali fakt později, dokonce až dneska. Takže než se trošku budu cítit silný v kramplecích, tak to bude jako určitě jako logicky až příští týden, ale... On zapalil signální oheň, já nechci. Něco tam proletělo vedle tebe. Zabij ho! Přijdou posily, sakra! Nepřijdou, přijdou. Tak aspoň ubij za trest.
Bude to hustý posily nebo ne? No. Ufytím hlavu, kdo buď šplhá nahoru. To nemůžu. Teď máš high ground, teď jsi jako Obi-Wan Kenobi, teď nemůžeš prohrát. Hou, ty vole. Kamarádi. Dost, viď? Uskoč. Skopni ho dolů. To nejde, dokud má ještě asi dost životu. Nebo já ne. Já taky nevím, že to je. Ale držíš se velmi... Jednou nohou už je dole, jo, a už je to dobrý. Bane of Sparta. Kill 10 Spartan Stratego. Tohle je ten pole march. Takže nějaká jako divno vysoká šarže. Salam.cz asi přišel pozdě, ptá se, na čem to hrajeme, hrajeme to na PS4 Slim, čili nikoli Pro. Jo. Jestli vám to přijde ošklivý, tak je to tím, že to je, Slimka a ne Pročko. Hezky, teď jsi udělala trošku životního prostoru. No nevím, jestli to úplně pomůže, ta pevnost je fakt velká. Wow. Au, taková pěkná, pěkně šíp dozad. To byl dobrá improvizace, jo? Kdyby jsi měla štít, tak můžeš se těch šípů zbavovat, jako odrážet je? Myslím si, že tady štít mít nemůžeš. On co bude Sapfo? Jo, aha, to bude, asi, to bude asi nějaká paní, co tě honí, víš? Jo, jo. Ty... Papa. To je docela vtipný. A to jsou ty posily. A je tam, myslím, i jeden z těch žoldáků, co... chce tu odměnu za mý hlavu. Propíchni ho! Ok, tak ne. Ty vole, jich tady fakt jich hodně. Jich tady fakt hodně. Mejtou bych možná si rozmyslel, že tady chceš bejt. Harvester of Wheat. Klízeč obilí. Už jsem i narazila na slizkou xantipu, nebo mastnou xantipu. Tak to fakt, jako to je hodně problém tomu nemezi systému, to... kde ty skřiky taky měly jako své malý, jako osobní nějaký zajímavosti. Oni hlavně mají i přesně stejně udělaný ty silný a slabý stránky, že některý jsou třeba jako citlivý na oheň, některý zase jako naopak tě můžou otrávit a tak. Mhm. Já tady je mrtvej medvěd. No jo, chudé. Já jsem ho nezabila. Aha, to byla zda vlo... Aha, to puma. To je puma! Proč poznám pumu? Já nevím. Umí kočky plavat? Doufí, že ne. Počkej, jste to ještě krev? No, to byla krev. Hele, jsou tu žraloci. A může z tebe týt krev ve vodě. Okay. No tady je úplně nechutný množství přírodních zdrojů, jako proč ty řekové válčí pro boha, když tady mají 100 jelenů, kterým nikdo nebude nikdy hladovět. Je to součástí příběhové linie, kdy jsou lidi, co mají svý zájmy na tom, aby ta válka byla a byla co nejdelší, protože když se neválčí, tak... Co nej toho blbýho kočičku? Jak blbou kočičku? Jo, takže tady je zase nějaká konspirace teda. No jasně, ale tak... Nejsou to úplně očividný politický důvody, protože tady jsou prostě dvě velký sféry vlivu, které se prostě jako protínají a už tam je lidi dost. Plus je ještě ta třetí sféra vlivu a to jsou peníze. Musí to být nějaký templáři vždycky. To mě vždycky trošku iritovalo, ale jako chápu, že to je součást toho lordu, no. Já radši utíkám. No, vůbec nevím kam. Ale oni jsou rychlejší, víš? Jsou, no. Jsi toho vědomá. Jo. Uteč na strom, tam za tebou kočka určitě nepoleze a jestli tak nebude moc slíst, ještě já umřu. Vašku, dělej něco! Já ti jenom dobře radím. Ne, radíš mi úplně doleva, dobře. Doleva! Musíš běžet z kopce a jakoby šikmo. Když utíkáš třeba před medvědem, tak to fakt funguje. On pak totiž... A běžet cikcak, on upadne, on je rychlejší, ale upadne. To jsem se naučil tohle poučku na Slovensku. A měl tě medvěd? Myslel jsem si, že by mě mohl honit medvěd, takže jsem se to takže naučil. Božko, já myslím, že by tě dostal svou obří tlapou dřív, než by se z těch rozběhnout, ale nechci tě podceňovat. No to ne, on mi nejdřív přišel, no to je to. Kam půjdeme teď? Já jsem v nějaký neprozkoumaný horský oblasti a tam už se teda bojím, jo. A tady nějaký město, ne. No, tady je město, já jsem utekla z toho města, ty jsi mi poradil špatně zase. Aha, tak promiň, tak se tam zase vrát. Tak já se zavám koně zase. Tady jsou nějaký lidi, konkrétně třeba Miroslav Hudák, trochu překvapený z toho, co vidějí, protože ten prej Assassin's Creed nikdy nehrál, ale měl pocit, že to je stealth. Jo, bejvávám. Jako, máš tu možnost, to si konec konců můžeme ukázat. Máš tu možnost jet vyloženě stealth. Jako stealth master. Že jo? Okay. To je název toho skillu. Okay. Ale pak můžeš taky jet čistě bojově, anebo
jako používat hodně luky, takový ty otrávený šipky. Můžeš si ochočit vlky. Mm-hmm. A elitní zvířátka si ochočit nemůžeš. A nemůžeš, jo? Nemůžeš, no. Ani jako, když máš nějaký vyšší skill? Mm-mm. To je nějaký oversight? Není to jako Shadow of War. Ne, tady je to speciálně napsaný, že jako elitní zvířátka si ochočit nemůžeš. Tak to je fakt velký. No, a já to mám tak jako namíchaný půl na půl. Jdeme. Tak pojďme se podívat do městečka. To jsme ještě pořádně neviděli žádný. OK. To už jsou zase ty zvířata. Tyhle, tady je fakt úplně přemnoženo tím životem. A pak se divíš, že válčej, že jo? No dobře, ale to by se tím Baron Sparta a ten neměli spojit a zahájit úplně totální exterminaci nějakých zvířátek. Jako pumská válka. No přesně. Ha! Very good. Ty animace toho koně jsou takový, po tom, co jsem hrál Red Dead. No, teda, není to Red Dead, no. A já bych se nerada vracela k naší včerejší debatě o koňských válatech. Já taky ne, na to se můžu všichni zájemci podívat ve včerejším Fight Clubu. Přesně tak. Ale jako ta řecká krajina fajn, jo? Jako, tady máš ruiny. Ksir, hustý. Takovýhle jako aluze tam jsou. Hezky, hezky. Pěkná akropole. Jdeme. A tady právě žije teda Antaios, Harvester of Wheat, nebo nějaký spartianský. Tam nic nebylo! Ten kůň je Ježíš. Amphipolis. To je šemík. Okay. To je takový staroveřecký šemík. Tak teda Amphipolis, no. Tady je most. Daniela Franz by chtěl ukázat nějakou mytickou potvoru, ale Šárka ještě nenarazila. A navíc ještě jako nesmíme. Takže mimo medúzy a medúza má level 50, takže jo, to je takový složitější. To jo, to je dobrý město. Vidíš? Ona je věštkyně. Jak to ví? Nevím. Že by už tehdy jako lidi tušili, že tato zaostalá barbarská Makedonie bude jako jednoho dne tou nejmocnější sílou v Řecku, jo? Ona Kassandra je hrozně chytrá, takže... Já jsem si myslel, že všichni podceňovali ty Makedonce právě. Ale co já vím, nejsem tak chytrý jako Kassandra, no. Já taky, no. V pohodě. Tak. Michal Masar má dotaz, pro člověka, který prošel Origins a má tam přes 50 hodin, má ztrátí to význam nebo ne? Tohle ta hra. A se záleží, ti to bavilo, ne? Záleží, jestli to hraješ kvůli vyzabávání otazníčků, anebo kvůli příběhu a tak, no. Jako mě tohle láká teda voda z více, že Origins, jsou no, ale tady nehrál, to je ty námořní bitvy, je tady to dobývání, jako je tam spousta nových systémů, ale za zachování těch starých. Tak dáme si to animace ještě jednou. Co to googlíš, prosím tě? Prosím tě. Pederasty? Ne, jo, přesně tak. Kdo to je? Co to je? No jasně, je to prosím tě typ vztahu, kdy muži projevují romantický a erotický zájem o mladíky, kteří už nejsou dětmi, ale ještě nedospěli v muže. A právě se tady ptá na chatu Maxiu, jestli tam jsou nějaké takovýhle sexuální jakoby praktiky ukázané, nebo jestli jsou součástí té společnosti. Jako je tam velké množství celkem nestandardních vztahů a ty je můžeš i iniciovat tím, že jako s každou druhou postavou ve vedlejším questu můžeš flirtovat a navazovat nějaký jako krátkodobý románky, tak... OK, tak to mi přijde teda spíš jako trošku dnešní fenomén než teda řecký fenomén, ale... Já nevím, jak oni to měli, hele. No tak jako, ne, vzhledem k tomu, že měli prostě striktně oddělený jako ty mužské a ženské části toho domu a ty ženský nesměly na agoru a takhle, tak jako to zase nebylo asi až tak otevřený různým jako experimentům tohohle typu. Myslím, že to bylo právě spíš o té homosexualitě, no, než o čem jiný. Nebo jako, wow. Měla bych být opatrná, Lidi by jinak chtěli vidět aspoň tu meduzu vidět teda. Víš, kde je, nebo víš, jak se tam dostaneme? No, je na lesbu a... Podle mě k ní vede fakt jako dlouhá linie questu, bez který okay, no, tak se na to asi nepodíváme, no, to je asi jedno. A hlavně já fakt na to nemám level, já jako
na Gamescomu jsem měla tu postavu na 50 a i tak to byl docela tuhej boss fight. Takže myslím, že se 17 by mě zabil první kohout v té lokaci asi. Hmm. Takže si dáme asi spíš tu bitvu. Tady tak jo, podíváme se na bitvu, to mě zajímalo. No. To je jedna z věcí, která byla jako dost vidět v trailerech, že tam prostě fakt bojuješ s obrovskýma kvantama vojáků. Jo, jsou tam velký bojiště a hodně figurek, no. Akorát, že teda z toho, co jsem viděl, tak je takový spíš, že všude kolem tebe jsou jednotlivci, co do sebe jako mydlej, a není to, že by tam byla nějaká vojenská strategie, nebo dvě armády, co se fakt střetávají, je to prostě jenom banda týpů, co ve sebe to kabušej. Ne, je to jako drobná šarvátka, řekněme. Život spartanské ženy. Spartské? Spartské? Asi spartské, no. Spartánské? No, jinak Kanemis má takovou poznámku, že je to asi stejně úplně jedno, protože jim všem nakonec jako pouzatky zřímaní. Ale to až na dlouho, takže to je v pohodě. Takhle se můžeš dívat na celou historii, můžeš, že no. Je to vlastně jedno. Tak jen jako pořád zadatky jako náckové, no, takže. Tyhle, to je tak úplně silný dole, je to hrozně krásný. To chápeš to? Jak tam sebou. To je ono. A to je to jenom slimka. Jsem docela překvapená. Jo, no tak nevypadá to vůbec špatně, ani na tom jako běžném PlayStationu. Takže, když jestli to bude na PC vypadat ještě líp, tak líp. No to určitě. Nebo na Pročku. Teda, jestli máš dobrou, nebo na Xbox One X. Dobrou kartu. Máš no, dobrou kartu? Ne, můj komp domácí už je fakt trochu jako potřeba by upgrade jako sůl. Mm. Takže si můžu jako víc těch dolů možná tady. Ale ale tady pracovní kompy jsou jako ty jsou na to dobrý, že? To je asi pravda. Můžeš hrát v práci, můžeš žít v práci. To je fakt zajímavá krajina. Tady mám ulovit nějakýho solního medvěda, ale solního myslím, medvěda? Že on ulovil spíš mě. To je jako nějaký přírodní druh, nebo nějaký konkrétní medvěd? Ne, to je prostě, to je konkrétní elitní medvěd, podle mě. Aha, okej. Okay. Protože to jsem vlastně potkala jednu dceru Artemis. Okej, okay. Ona sobě říká, že je dcera Artemis. A ta mi řekla, jo? Budu s tebou chodit, ale musíš mi ulovit strašně moc vzácných druhů zvířat. Ty a vole. Pak jako o tom budu uvažovat. To je trochu psychotická. A dala mi takový strašně dlouhý seznam, co všechno musím. Tomu se říká láska. Přesně. A se jako když si za týnečou jedničce nosil holkám ty buchty nebo koláče, nebo co to bylo, a aspoň se dáme nějaký rozhovor, když už nesmíme dělat žádný questy. Tak, nebo budeme bojovat za Spartu. Tady je teda bojiště a ty musíš vybrat, za koho tady budeš bojovat. Jo. Tak já bych udělal ty Atény, no. Proč ne? Ty přízvuky, ha. No, dobře. Ten dubbing je takový trošku so-so, teda. Mě trošku ten přízvuk začal líst na nervy, no. Jak už v tom mám asi jako těch 20 hodin, tak typická řecká bitva je tady. Mě to hlavně připomíná spíš jako nějaký východní přízvuk, než au. Mě tady čekají jako bonusový lidi, kteří pak přijdou, nebo já musím zabíjet ty kapitány. A teď jsem udělala... Teď tě zabíjí řadový vodce. Teď jsem na sebe naagrovala... Jak funguje vylepšování lodí, ptá se ten Nameless One. Tam nacházíš taky suroviny a... Nacházíš suroviny a ještě jako drachmy. A za to pak nakupuješ... Dobře, dobrý blok. Nakupuješ ty lepší zbraně pro svý námořníky. Hezky, dobře šárko, jsi dost dobrá. Tak. Počkáme, až se vyloupne další kapitán. Jak funguje to vylepšování lodí? No, prostě sbíráš suroviny a peníze a pak... Když ti nevšímají, ty vole, jako jsi červená jako oni, no, tak to je fakt, no. Právě, to je jako ideální maskování, podle mě. No dobře, je to trochu takový, Je to trošku třícovka, no. Je to trochu přitažený za vlasy. Je další kapitán. Hmm.
Bída by potom chtěl mít crafting, na tom se podíváme po bitvě teda. Podíváme, no. A Daniel Franc má dotaz, jestli lze střídat charaktery podobně jako v Assassin's Creed Syndicate, učí se jejich souplasti a zbraně. Ne, je to prostě tak, že si vyberete na začátku hry jednoho a do toho pak jdete celou dobu. A není mezi nimi žádný pořádný rozdíl, že jo? Jako v tom, jak se za ně hraje. Ve stylu hraní není vůbec žádný rozdíl. Jako občas tam někdo udělá nějakou narážku typu... Tomu chybí textura, nebo je Pelagon úplně černý? Je černý. To je podle mě ten stín... Je to jako hodně kontrastní, ale... Ty vole, teď ti úplně dává. Ale, aha, ty jsi musel dávat štít, tak to je hodně dobrý. Aha, já jsem se tak jako kopla do prázdna, ale to je pohodně. Jak hází ty bomby, ty vole, jde o tý. To je tak... Pardon, ale jsem to skoro polo. Polej to tady všecko. To jsem teda, no... Ale jako, trošku to ztrácím zájem, když vidím tyhle ty jako přestřelený blbosti. Ty souboje hlavně nelíbí v tom, že jako ty elity se liší většinou jenom v tom, že je to prostě takovýhle monstrum, co má strašně moc HPček, takže do něj jako kosíš. Jako tohle by prostě fakt jako nemusel být Assassin, tohle by to mohlo být vlastní nějaká série vlastně. Hmm. Vlastně, to jsem řekl asi 8krát toto větu, sorry. Jo a já hlavně nemám vůbec zabíjet. Já mám mydli toho kapitána, a ne toho, jako, mercenaryho. Aha, tak ho stejně zabij, ne? No to možná budu muset, jinak on zabije mě, no. Miroslav Budák se ptá, je nějaký Assassin's Creed, který by si člověk měl zahrát, už jenom kvůli všeobecnému přehledu, a přitom by to nebylo nic takto dementní, jako to, co vidí na videu. Dvojka? Já bych taky řekl, že dvojka je taková, jako, fakt do dneška příjemná, a myslím, že ani ta čtyřka, navzdory tomu, že se bere trochu méně vážně, vlastně vůbec není dementní. Mně hlavně přijde, že jako ta dvojka docela dobře zestárla, že jako to není blbý. Jo, dvojka je fakt, jo, musím říct, že to je prostě fakt dobrý díl. Já jsem se teď díval na nějaký videa a nevypadá to ani tak blbě prostě dneska, fakt že ne. No teď jo, říkám, že jako no, zestárla moc hezky. Jasně. Vole, ale to je to docela jako dobrý, že to je to lidi nepřátel a fakt odbije domů. No, je to výborný. Je to celkem atmosférický, ale ty tady chcípneš, že si něco neuděláš. Já vím! Uteč, proč si nabojuješ? Protože chci vyhrát! Získej čas! Nemůžu! Musíš právě naopak. Když mě tam nahoře ubývají ty vážci. No! Jako tam bitva si nějak odehrává. Jo, rozumím, to jsem si vůbec nevšiml. Takže vlastně prohrávám! Tak to jo. Všichni tady umřem! Jo. Některý možná ví. Tak to je zajímavý, no, že máš takový časový tlak. Jo. A může se třeba stát, že ty tvoje síly vyhrajou i bez tvojí pomoci? Asi ne? Co? Myslím, že ne. Myslím, že musíš jako dost aktivně jít po těch kapitánech. John Six Killer se ptá, jestli tam je pořád statický svět, nebo se autoři rozhodli k nějakému posunu. Já si myslím, že to myslí tak, že prostě se třeba fakt mění něco v tom světě, když dobiješ nějaký město nebo tak. Jestli tam prostě vidíš následky svých činů v tom světě. Kill him! Jako spíš... Ne se tě. Má kámoše, víš? Mám víc kamarádů než já. No to je ono, tvoji Ateněni ti moc nepomáhají, ne? To jsme moji Ateněni mi rozumějí. Nevím. Co si představuje pod tím živoucím světem, ale že by se tam jako něco měnilo nezávisle na tobě, to asi úplně ne. Hezky, jako hezky nějaký šárko? Následky, jo, ale... Zabijte řadový teď. No to to nepomáhá? Stahujou. Jo, asi jsme vyhráli. No ne? Ještě ne? No vypadá to nadějně. Když teda jako s tím počtem obětí, je to teda totální Pyrrhovo vítězství. Ještě tím, že Pyrrha narodil. Myslím, že tahle válka byla celá taková blbá. Já myslím, že to pomáhá, no. Asi jste vyhráli. Hele, zdrhaj. Jo! Se štítem nebo na štítu, jo? Asi jsme vyhráli. Tady nechávej štíte ty sobsky. Něco jsme dostali. A získali jsme Lucris na svou stranu. Juchu. Jde to dohrát bez těch bitev? Ptá se Ogi. Nějaký příběhový tam určitě jsou. A myslím si, že... Nebo jako...
Mám trofej dokonce. Mám pocit, že v nějakém příběhovém zlomu dokonce musíš jako získat velkou část těch městských států na svou stranu, takže se tomu vyhnout, ale vyhnout jasně. Úplně nedá. Mm-hmm. Tak. Co se ještě ukážem? Co jsem... Jo, crafting. Crafting, no, jsme chtěli vidět. To ale budou se asi ke kováři spíš, protože tady mám jenom jako svoje... Jde to jako z inventáře prostě dělat, nebo... Právě, že musíš k tomu kováře. A jediný, co já můžu jako dělat tady, je rozkládat ty věci na nějaký malý... Jako, na to. No, dostal jo, jasně, zjistíš to a dostaneš to. Nějaký materiály z toho. Ale... Ale asi... když chceš vykovat nějakou novou věc podle nějakého receptu, tak potřebuješ najít kováře. Tak. OK. Čekaj. Můžeme jít do Megaris možná? To je taky docela velký město. Jasně. Je tam kovář. King Lelex. To není úplně úctyhodný jméno, ale to se nedá nic dělat. Lelex. Máš tam nějaký vtipný dotazy? No, tak lidi se tak baví o tom, jako vypadá to, že většina chatu z toho není úplně nadšená, z toho, co vidí. Je to takový... Myslím, že by asi lidi preferovali spíš trošku... víc zpracování při zemi, trošku realističtější. Protože jako je pravda, že tohle už je to prostě hodně takový jako pohádkový, no, nebo hodně jako, fantastický. Já mám teda hlavně pocit, že tohle není úplně ten nejreprezentativnější vzorek hry. Vzhledem k tomu, že prostě nemůžeme ukázat ty hlavní questy. A ty hlavní questy by měly být tou hlavní náplní hry, co tam vlastně děláš. A je to v čemkoliv jako odlišný od tohohle toho? No tak jsou to klasický questy plný rozhovorů, rozhodnutí a dones, přidej, jako... zabij toho a toho. No to znamená, že... ale jako v zásadě to, že tady prostě je trošku taková směšná vojenská taktika a že ty schopnosti vypadají trošku jako... hollywoodský nebo pánoprstenovský. Když jako Assassin's Creed nikdy nebyl jako hyperrealistický. Jo, já to beru, naprosto to beru. Ani jako... Já vím, že si můžeme říkat, jo, ta jednička, ta dvojka, to ještě bylo úplně realistický, ale vždycky tam prostě byly ty různý zázraky a konspirace a přítomnost, která vlastně je tady ty... jak přítomnost. To tady je, že jo? Já o ní taky nespím mluvit. Aha, okej. Okay, ale je tam přítomnost, fajn. To... A dokonce jsou rozhodnutí i v těch přítomných posážích. Komcejan má dotaz, jestli jsou ve hře asasinace skrytou čepelí. Ne, tak docela máš malý kopí, který ale funguje stejně. Polovinu Leonidova kopí, ale je to... Možná tak jako jednu osminu, je to skrytá čepel. Já nevím. Ale my jsme nevím, jak dlouhý kopí to bylo původně. My jsme se to ukazovali předtím, že Šárka pár lidí zabila ze zálohy, ale je to tak, že když je to vyšší level, nebo případně nějaká elitka, tak ji prostě na jednu ránu nedáte ani ze zálohy. Pokud na to teda nejste asi jako speciálně vytrénovaný. Ale já myslím, že pokud jdeš všechno pak, do té skryté čepele, tak... Jestli pak dá vylepšit asi snad. No. Tak to asi bude jako snažší, no, což bych přesně jako tak asi hrál já. Ale ještě, no jako nevím. Nechci to říkat. Protože jako je pravda, že... Do toho Řecka by možná jako spíš jedině nějaký hrdina Achilleova typu, který tam všechny vykosí svým kopím, no. Můžeš si koupit novýho koně. Teda nějaký hezký skin na svýho koně. Ale jinak ty upgrady fungujou takhle, že... Mě to akorát zvedne to, co mám na... Já mám hrozně málo dřeva. To, co už mám, tak mi to zvedne na ten můj level. Mhm. Jasně. To je docela pěkný, no, že máš své oblíbené kousky a nemusíš zahazovat, když... Právě, a jakože když jedeš na vzhled, tak zvedneš statistiky tím, že... dojdeš ke kováři a zaplatíš. A tady máš prostě různý ty vylepšení, který dostáváš za questy, jo. Za ty bitvy taky. Přičemž ale teda nemůžeš to mít tak, že máš jakoby kosmeticky na sobě něco a statisticky něco jiného? No, jako ty základní statistiky jsou většinou navázané na ten konkrétní kousek zbroje. Že jako... Víš to, já jsem myslel, že prostě můžeš mít, jestli nemáš slot pro
kosmetickou helmu. Že prostě vezmeš nějakou helmu, která je úplně shit, ale líbí se ti vypadá, takže nosíš jí. Jo, takhle, ne, kosmetický sloty tady nejsou. Jo. Jako, je to... No prostě nemůžeš přinášet vzhled těch věcí na statistiky. Mm-hmm. Bobrkova se ptá, pokud někdo nehrál žádný díl Assassin's Creed, doporučili byste Origins nebo Odyssey? Já nemůžu bohužel odpovědět. Jako když nehrál žádný díl Assassin's Creed? Zahraj si tu dvojku. Jako já bych totálně z těch dvou možností moderních doporučil, jakože je teda takhle, já bych rozhodně šel osobně do toho řeckého, čistě kvůli tomu zasazení a tematice. A tím, že to je takový správně megalomanský, jako ta mapa je prostě huge. Je to strašně obrovský. Takže i kdybych třeba nedohrával, tak minimálně bych se tam prostě projel na tý lodí. To jako jo. Můžem do otek? Ale to bude asi dost individuální, no. Pokud někoho hodně baví Egypt, byť je to teda už v té římské době, tak... Jako jo, je to o těch osobních preferencích, no. Asi je to fakt jenom o tom tématu, no. Jakože zase takový rozdíl to nevypadá, že by to bylo. Že jako jestli tě víc láká Egypt a egyptský bozy a ta mytologie, tak Origins. A jestli spíš seš jako na Řecko, tak Řecko, no. Komcejan se ptá, že, nebo říká, takže už to není assassin ve stylu stealthu a tajném zabití vysoce postaveného cíle. Ale může být, ale jako ty cíle většinou nejsou zase tak vysoce postavené. Jasně, není to prostě minimálně... assassin jednička, kde jsi zjišťoval něco o svém cíli pomocí různých jako vedlejších misí a pak si toho jednoho konkrétního člověka zavraždil. Ten systém se trošku změnil. Trošku hodně, no. Je to prostě klasický open world RPGčko, který byste čekali prostě od... jako čehokoliv od Zaklínače, že jo, nebo něčeho takovýho, no. Nebo Dragon Age, nebo no, tohle je akční samozřejmě, okay. Ale... Prosím, dobrý. Což samozřejmě k tomu přispívá třeba i to, že tam konečně přidali ty dialogové volby, které jsou teda takový celkem rudimentární, to vypadá. Ale občas jako reálně můžeš rozhodnout o osudu některých postav, jo, jako, kdo, jako kdo tě přežije a kdo ne. Já to rozhodně jako nehodlám nějak snižovat, jenom že jo, není tam dokonce prostě tolik otázek a možností, jak se profilovat, jako třeba v případě Geralta. Poprvé v životě se mi stalo, že mi v Assassin's Creed selhal quest, že jako nemáš desynchronizaci, tu kterou jako tam vždycky smíval. Ale selhal ti quest a jdeš dál. Ale prostě quest failed a s tím souvisí i to, že tam je víc ukládacích slotů. Jo, no tak teda smysl vlastně, když... Když si můžeš jako načíst tu starší pozici. Jako asi nemůžeš splnit všechno, když tady si vybíráš mezi tím, jestli podporuješ tu nebo onu stranu. No, myslím, že to bude jako Skyrim, že jako dojde to do nějakého bodu, kdy se budeš muset rozhodnout. Právě, no. Jako dlouhou dobu to asi můžeš hrát na obě strany, vzhledem k tomu, že já jsem si mohla vybrat mezi Spartou a Athénama teďka. Mm-hmm. Ale pak počítám, že ke konci z toho už asi jako budou nějaký důsledky. Markýz Desávo se ptá, jsou tady i nějaký obléhací bitvy jako v Shadow of War, nebo jenom ten typ bitev, co jsme ukázali? Ještě nevím. Jako jestli jsou tam nějaký obléhací bitvy, tak jsem na ně zatím nenarazila. Ale asi se nedá vyloučit, že tam jako bude příběhově nějaký dobývání a ten, nebo tak něco. Mm-hmm. Teda spíš pokus. Aha, Salamina, Salamis. Tady se v tom zálivu odehrála ta slavná lodní bitva? OK. Možná. Myslíš, počkej, že to je tahle Salamina? No jo, to je ten ostrov. Asi by mohlo být. A v tom zálivu tam byla ta bitva, no. Já se furt snažím natrefit na nějaký vedlejší quest. Tady by ještě mohly nějaký schnilý zbytky perských lodí. A počkej, nebylo to jako někdy úplně jindy? Třeba? No, tak bylo to Řecko, tam bylo to tehdy, když umřel Leonidas, že jo? To byla ta válka řecko-perská, která skončila. V tom případě to by byly jenom zahnívající zbytky. No právě, ne. Protože my jsme co, vnuk Leonida? My jsme vnuk. Vnučka teda? Vnučka. Takže to vlastně není zas tak jako příšerně vzdálený historicky. Ne, ne, jako vzhledem k tomu, že to kopí přinesli jako hrdinčině mámě, že by ho asi měla mít, tak... Z těch lodí možná ještě něco zbylo na dně. Salamis. Kanemis se ptá, jestli... Salamis, jsou... Kanemis, to zní... Je to jeho domovina pravděpodobně, no. No. Jsou my se stále tak pevně naskriptované s jediným způsobem řešení, jak je to v sérii obvyklé, nebo se dají plnit více cestami? No někdy tam právě máš víc cest. Párkrát se mi stalo, že mi třeba
že se jako dvě postavy hádaly a jedna mi říkala jako splň to takhle a ta druhá jako naopak ne, já myslím, že bychom to měli udělat spíš takhle. Mm-hmm. A můžeš si vybrat to. Jasně, tady zavoláš mý loď, ono uběhne trochu času, realisticky, tak. To je vtipný. Aspoň jeden. To je fakt. Je jasný den. Ale jako je fakt, že to vlastně není až tak úplně reprezentativní v tom, že... Jako já jsem většinu času předtím trávila tím, že jsem se s někým povídala a udělala jsem tyhle rozhodnutí, což teďka prostě nemůžu. Přesně, že to mě vlastně láká o něco víc, no. Jakože tam projíždět nějakým příběhem. Protože to zasazení řecký, který je podle mě velmi příjemný, tak vlastně není jenom v tom, že vymrolej hezký svět a hezký nějaký jako jonský sloupy, ale zároveň, že tam budeš mít ten nějaký příběh, no, což jsme zatím vůbec neviděli a jestli je to dobrý, což já nevím, jestli je to dobrý, tak to je... Ten příběh mi přijde dobře napsaný, nebo jako zatím mě zajímá, co bude dál a už se těším, jakože až to vypnem, tak že na to navážu. A myslím, a že už teďka... Rodolos povídá o tom, jak, co se tady stalo, no. Jo, že už teďka můžem zmínit, že ten uděláme... podělal Xerxa, no. Ještě jeden gameplay po vydání. Až už budeme moct jako ukazovat. Já myslím, že to není vůbec špatný nápad, no. Abychom si ukázali něco jiného, než v podstatě bezcílný pobíhání z místa na místo. A Kassandřin okouzlující osobnost. Mhm. Teď jsem možná... Já jsem až zakotvila tam... Já už jsem byla. Ne? Tak ne. Můžete mi někdo dát nějaký vedlejší úkol, já bych nějaký strašně chtěla. Jaký bychom si přáli další období? Mě furt docela zajímá to Japonsko, z jejich pohledu. Ale na druhou stranu jsem si stěžovala, že teďka je nějak strašně moc her z feudalismu a tak. Takže... Jako dávalo by celkem smysl ukončit nějakou jako takovouhle antickou trilogii třeba v Římě, že jo? Zabít Cezara v roli Bruta. No to jo, no. Dávalo by to smysl. Protože my víme, že Lorovi Brutus je vlastně asasin. No počkej, ale Cezara, už jsme se zabili v Origins, ne? To já nevím, já jsem to nehrál. Spoiler! Aha, okej. Okay. No. Počkej, fakt? No tam byla Kleopatra přece. No to jo, ale jako bajek s tím měl něco společného? Mhm. Aha, okej. Okay. Vlastníma rukama. Tak to beru zpátky, no. No, takže si myslím, že jako oni teoreticky můžou jít ještě víc do té minulosti, když už jako teď se vrhli na to, že měníš dějiny a ty rozhodnutí, tak nedává moc smysl jít dopředu. Hmm. A nebo to chce nějaký období, o kterém se toho zase jako málo ví, aby si tam mohli dělat, co chtějí. Sklepios. Ale hezká střecha. Hezký mraky. Hezký moře. Jo, jako jo, hezký to je, no. To, je to hezký. O to se asi nikdo hádat nebude, no, tady. Ani já, ani lidi na chatu. Hele, je tady někde vidět, z kolika procent máš tu hru dohranou? Myslím, že to tady nepíšu. A i když bych si proklikala do nějakýho mene možná? Ježiš, to jsem rád, že jsem teď nic nehrál teda. Zdra mám docela rád. Ne. Už jenom kvůli Asterixovi. Vašku, neber se to tak. Já nechci, aby umřel. Myslím, že to tady není napsaný. Počkej. Legenda. No to je taková jenom vedlejší otázka, to vůbec nemusíš jako tady řešit. To radši se podívej, jestli někde nenajdeš nějaký krystaly nebo opály, nebo to tam máš vpravo nahoře. Však to sbírám průběžně. Ok, v pohodě. Tak si dáme možná aspoň jako jeden z těch divnokvestů z nástěnky, protože... jsou tady takový questy, které jako jsou nekoneční ve své podstatě. Hmm. Že je to takový ten, kdybys náhodou tuhle hru dohrál, splnil úplně všechno na 200 000% a přesto v ní chtěl dál trávit nějaký čas, tak si můžeš brát z nástěnek nekoneční zásoby questů. Většinou to je jako běž, vyber mi tuhle tu truhlici, nebo jako vykostedle tábor banditů, který se tam samozřejmě jako naspawnujou vždycky znova. No, Komcejan říká, že je zvědavý, až budeme vraždit Nabukadnezara, což jako nějaký asasin zasazený, nebo libovolná historická hra zasazená do Mezopotámie, do Babylonu, nebo do Akkadské říše, nebo něco takového. Babylon!
To bych chtěla strašně. To by bylo fakt docela ultimátní, si myslím. To by bylo ale super. To je kohout, ale tenhle není tak vražený. A vůbec proč ještě dáme nějakou pořádnou hru, během který bychom sledovali prostě Alexandra? Nebo jako, ups, okay, vím, že je ten datadisk Chrome Total War, ale jinak jako vlastně největší vojevůdce všech dob a vlastně herně je trochu poddimenzovaný. Uklidně se, Vašku. Já jsem úplně v klidu, jenom navrhuji další možný nasazení, což jako ten Alexander třeba jako DLCčko nebo něco, nebo my už známe ty DLCčky, které přijdou, takže to můžeme, že to není vlastně. Proč mi dávají furt questy, které jsou tak strašně... To je úplně někde... Kde to je? To je to fakt sranda, jak je tam miliardy ale ostrůvků. Já mám fast travel, ha? Je to fakt strašně velký a jako dost často tě ty questy postílají tak jako od čerta k ďáblu. Mm-hmm. Docela dlouhý vzdálenosti. No, nebo 30letá válka v Praze, no... Jako Assassin v Praze, to by bylo dobrý, tady je jako dost zajímavých historických budov, na který bych chtěla líst. Ondřej Hališta tyho píše, že by to mohli vzít do méně mainstreamovního období, třeba Assassin implementovaný do příběhu Mohameda a vzestupu islámu, nebo Assassin pomáhající Abbasovcům proti Perské říši, to by bylo hodně cool, ty vole. Myslím, v dnešní době by se to nevyhytilo. My na druhou stranu víme, že se chystá nějaká hra od malého egyptského studia, jak se proboha jmenuje? Jo. Nespomenu si prostě, tak nespomenu. Ne. Ale je to právě o tom, že je to během začátku toho arabského dobývání, kde se střetnou v obrovský bitvě proti Sasánovcům. A to by vlastně mohlo být něco trošku podobného jako Assassin to vypadá. Jakože prostě third person. Dobře, to bylo. To nebylo moc elegantní. A to je hezky, ale... Cože? Budeš to hrát? No, já nemám tušení, že to někdy vyjde, že jo? To prostě to jako všechno ve stádiu, jako dem a plánování a tak, ale jako tematicky mi to přijde jako velmi zajímavý téma. Všeobecně už jsem trošku přejedenej, jako Řecko je fajn, protože je to moje oblíbený období, ale zároveň je to už taky prostě provařený, že jo? No, je, ale jako řekla bych, že jinou popkulturou než hrama. Jako neznám no, ale to je jedno, to je starověkýho Řecka. O tom nejde, jakože to provaření... Ale jo, taky bych jako chtěla spíš něco, co tady ještě nebylo. Ale to taky nemůžeme chtít, jo, nekonečná. Co se děje? Je tu nějaký nakažený týpek, který možná roznáší tu infekci po ulici. A oni banditi si brali jediný bylinky, který měla. Samozřejmě. Zatracený banditi, oni vždycky vezmou tu jedinou věc, která bylinku, někomu že chybí jo? A kterou je potřeba získat zpátky. Cože? A teď bych normálně řekla, jo, ale to já dělat nebudu, ale vzhledem k tomu, že hrajeme hru, tak musím říct, že ho zabiju. Počkej, tady je nemocný člověk a ona ho nemůže vyléčit, takže ty ho prostě radši preventivně zabiješ, aby to nešířil to nebo. To dává smysl, že jo? Jako je to úplně pozoruhodně nečekaný, to musím uznat. Jako kreativita v psaní tady určitě je. To je tak očividný setup na to, aby šla jako vylutit ty bandity přece. Ještě jak ti řekla, že jí to někdo sebral? No právě, jako proč ti to říká, když toho týpka chce zabít? Proč jsi řekla, že to někdo zničil nebo něco? A tak třeba on má nějaký protipříběh, že jo? Možná tady bude nějaká jako... Třeba řekne, ne, to ona je moje manželka, která chce moje dědictví, nebo... A vzhledem k tomu, že tohle jeden z těch jako nezajímavých questů, tak se obávám, že to takhle jako promáknutý nebude. Ale možná mě překvapí. Ale Witcher by přesně tohle udělal, tak uvidíme, jestli tohle je lepší nebo horší Witcher. Ale si s váma chci promluvit. Aha, to nejde, jo. Vy se mě vůbec nebojíte. Hold Critical Assassinate, co to znamená Critical Assassinate? To jsem doufala, že se s ním budu muset jako promluvit, ale... A ty se zabila? Ne, omráčila, ne? Ne, omráčila. A co teď s ním? No asi ho budu muset zabít, protože... Ten tak hoď do vody, ať ho utopí. Ježiš, to je krutý. Ne, je no. Byť je infekční. A já ho teďka fakt nesu. To je fakt. Teď tady rozšiřuješ infekci všude úplně. No jo, Karim si připomíná Rise of the Argonauts. Což jsem hrál, no. To byla dobrá akční hra, nebo jako taková průměrná, ale dobrá. Vražda. Spáchala jsem vraždu.
To je sranda, Šárko. Zabila jsem nevinného člověka. Haha. Zrůdo. A to bylo velmi mytologický. No. Tam byl tvoji kámoši Herkules, Achilles. Nemělo to vůbec žádný respekt k řecký mytologii. To bylo prostě úplně vycucený jako... Počkej, to mluvíš teď jako Odyssey? Ne, mluvím o Rise of the Argonauts. Jo. Ale bylo to pěkný, mě to bavilo. Dohrál jsem to a do dneška se na to vzpomínám. Já furt doufám, že mi tady nějak zajímavě stvární takový ty klasický řecký báje, ale... Tak co, byl to celý setup? Uvidíme v příští díle. Pokračování příště. Your man is dead. Ještě ten úsměv. A kde je nějaká morálka? To je hustý, to je docela hustý náhodou. Jakože byly tam dvě možnosti, nebo dvě chvíle, kdy jsem čekal, že ten quest půjde nějakým směrem. To znamená, jedna, že nás pošle za banditama a potom, že ten chlápek nám něco řekne. A v obou případech mě to překvapilo. Takže jako... A počkej, tím dobrým směrem? No, já si jako nejsem tak úplně jistá. Je to minimálně na tom levelu, že teda to není úplně předvídatelný. To, že je to fakt divný quest, je druhá věc, že jo? Rád, že jsi na hraně, jako. Protože oni ty kliše přece jenom k něčemu jsou, že jo? Protože většinou z nich vyplynou věci, které dávají smysl trochu. No, právě, no. Co to tady je? Jo, aha, tuhle. Aha, to můžeš krást. Aha, bohužel, že všichni viděli, no. Celý náměstí lidí, ty vole. Proč se všichni otočej, to nedává smysl. A jde potom nějaký merc. Merc with a mouth. Počkej, já doufám, že si ukážeme možná ještě aspoň jako jeden souboj s tím pánem tady. Tady prodávají otroky. Jo, to tady je taky velmi populární téma. Tady je dost běžný, co asi. Teďka nedávno jsem řešila právě jeden quest, zabij kde... Ji? Co to bylo? To je Sapfo. To je Sapfo. Tak by se si měla rozumět, holky. Jeden quest, kdy týpek chtěl, ať řeknu, že pomáhal ukrást nějakou věc z pánova domu, protože on mu slíbil, že ho na podzim propustí a on jako nechtěl být propuštěný. Aha. A tak jsem právě jako mu chtěla vyhovět, tak jsem to do něj řekla a ten majitel řekl, že už nechce, aby jako pro něj pracoval. Že když to jako pomáhal ukrást, takže ho prostě jako nechce, aby, že už mu nemůže důvěřovat. To bylo fakt špatně promyšlený plán teda. Já bych třeba řekl tomu pánovi, pane, nemohl bys třeba mě tady sebou zaměstnat a třeba mi za to platit nějakou symbolickou částku? Já právě jsem pak si to naloudovala, protože jsem srap a udělala jsem to tak, že jsem jako řekla pravdu, že to byly ty banditi, že on jako nepomáhal, ale že se bojí jako co s ním bude. A ona to tak Cassandra udělala automaticky, že z té dialogové možnosti to prostě jako nevyplývalo úplně jasně. No tak jako asi na tom je trochu znát, že ten Ubisoft v tom asi ještě není úplně jistý v kramflecích, no, v těch náležitostech. Diplomaticky řečeno. Kanemis ještě říká, že ty Argonauti měli zajímavý systém rozhovoru, nebo fajn systém rozhovoru. Mně přišel fakt trochu zvláštní v tom, že to vlastně fungovalo tak, že všechny ty rozhovory, všechny ty volby vedly k stejnému výsledku. Akorát se vybíral, jestli to řekneš nějakým tónem a ten tón vždycky potěšil nějakého konkrétního boha, který ti za to dal jakoby svojí přízeň. Ale to je zajímavá mechanika ve skutečnosti. To znamená, že já jsem byl takový hodnej pán a měl mě rád Apollon, že jo? Ale kdybych byl hodně takový přísný, ale férovej, tak mě má radši třeba Athena. A kdybych byl prostě úplně totální agresivní parchant, tak mě má radši Ares a takhle. To bylo zajímavý, no. Vlastně se vyhnuli tomu, aby museli dělat nějaký příběhový volby, ale zároveň si mi vlastně docela pocit, že... Ale udělal jsi tu volbu. Nebo... Měl jsi pocit, že vlastně to má nějaký smysl. To bylo elegantní. Koukám se, naběhla tady trošku pár otázek. A já jsem schovaná teďka, takže můžu odpovídat. Čekám, až se... Jo, tak on to je... Atilátor má trošku... off-topic dotaz, ale proč ne, zeptáme se ti na něj. Vadí ti, když musíš hrát ve hře za muže, Šárko, a pokud ti hra umožní hrát za ženu, máš pak lepší zážitek ze hry? Hele, vzhledem k tomu, že za mě nejlepší hra roku je furt God of War. Kill! Proč ji nezabiješ prostě? Jo, já se snažím! O co ti jde? Ty chceš na schvál nikoho nezabíjet, aby se naštvala zálohy, viď? Ale jako když mám na výběr, tak si většinou jako vyberu tu ženskou postavu. Já si všechno budu papat. Ale jakože Geralt, Kratos,
jo, to jsou všechno jako skvělý postavy a nevadí mi, že jsou to chlapy. Já jako proti chlapům nic nemám, já mám chlapy docela ráda. Ale jí to nedělá, nedává damage, co? Ty jí vlastní bomby. Myslím, že ne. Myslím si, že to není jako strategie vhodná. Jasně. A je to jak vysvětlený lorově, co se taky někdo ptal, tyhle ty jako věci? Bomby? Jako, no, bomby. Jako, nevím. No, jasně. Já je hlavně ještě ani neumím. Takže, jako, jestli tohle má být lorový vysvětlení. Počkej. A musíš se, myslím, vyrábět. Jo, Venomous Attacks. Prostě nějaký jed. Můžem si koupit nějakou... No tak něco koup, jasně. A co bys chtěla? Ale já si stejně asi jako jenom vylepším to, co už mám. A nebo můžu... hněv Hephaistův. Okay. A jo, zápalní zbraně, to je docela dobrý. Tak vtipně jich to taky jako nevysvětluji. Kdyby třeba aspoň řekli, máš zbraně politý olejem a ona rychle škrtne. Ale dobře, no, jsou to teda hodně Hephaistovi. To už... Origins, myslím, jako nebylo. Okay. A byly tam byly zase jako ty prokletý zbraně, které měly jako asi dvojnásobný damage, ale snížili ti zdraví na třetinu. Jasně. Ale je fakt, že máš to kouzelný kopí, takže se asi dá jako lecos odpustit, no. Já si furt nemůžu vylepšit ten spartánský kop. A tohle je dobrá animace, ta příkladová. To je trošku jako velká skála. Ty vole, jako skopla asi 30 metrů. Tak co si koupím? No, tohle si koupím, abych měla vyšší poškození právě u těch jako plíživých útoků a nemusela všechny zabíjet na třikrát. Bezvadný. Ještě se může mít podívat do domu místního lídra a oslabit jeho vliv tím, že ho zabijeme. OK. Jo. Je zvláštní? Nebo je dobrý, jak jsou tady ty baráky vlastně pomalovaný, že to není taková ta klasická bílá řecká architektura, kterou vidíš dneska, protože to je všechno vypadlo, že jo, ale že to je prostě takový hezky barevný, ne? Jak to tehdy vypadalo prostě. Křičí nějaký dítě, já jsem doufala, že by z toho mohl být nějaký quest, ale asi ne. Asi ne. Tak jo, tak někoho ještě odkruhneme a to možná bude dobrý vyvrcholení našeho prvního videa, no. Našeho skoro by se dal říct, kolik to je. Leader House. Počkej, já bych si možná... No, mohla jsem si třeba... A to jsou zrovna Atéňani, a to já jako nevím... Já ty Atéňany asi nechci zabíjet. Ani jo, vlastně teď už je to naše, vždyť já jsem v tom, co jsem předtím dobila. Aha, ale stejně tam nesmíš, jo? No, nesmím, no. Jo, tady je... No jo, tady je Atenský vliv. No tak to nic, tak to nemůžeme. Okay. Ale jako mohla bys to zabít teď, kdybys chtěla? No, mohla bych jako to zase obrátit. Hrát to na obě strany prostě. Tak. Mm-hmm. To je fakt zvláštní. Ale jako, jo, proč ne? Dobrý. Svoboda. Svoboda pro nosy. A očividně. Očividně můžeš jako to rozhodnutí kdykoliv změnit a klidně celou mapu zase jako přebarvit na zpátek. Nebo jako kdykoliv asi ne, ale... Do dlouhýho bodu v příběhu, jo. Jan Šesti Zabiják se ptá, jestli jdou vypnout ty grafické feature jako highlight před útokem a kruh na zemi kolem hozené bomby, že už je to fakt moc na něj. Třeba jako nějaká vyšší obtížnost, která by ti tohle to jako trošku stížilo? Podíváme se do mene. Jako samozřejmě tam je víc obtížnosti a to hrajou na normál. No, můžeš si vypnout krev. A když tohle trochu zvedneš? Aha, oni mi to nenapíšou. Je tady hlavně zdraví a poškození, což už teďka mi přijde občas přehnaný, že mají jako těch HPček fakt hrozně moc. Jasně, že to není jako u Lary, která ti umožní si tu obtížností upravit úplně všechno od toho, co vidíš a co, jaký máš nápovědé, takhle. No jo, tak nedá se nic dělat. Fotomot a HUD. Jo, asi jo. Jo. Enemy proximity a... Můžeš si toho vypnout docela hodně ve skutečnosti. Maxim se ptá, jestli to chápe dobře, že ve hře jsou teda i mytický postavy, takže se tahle série změnila na fantasy. Jak už jsme říkali, tak ona asi nikdy nebyla úplně jako realistická, ale jo, ty fantastické prvky jsou tady podle mě výrazně... Já jsem je našla. Ok, výborně. Později ale přece. No, později ale přece. Jak se to ukážeme aspoň.
aspoň na pár sekund. Na pár sekund, OK. To, okay. To nevypadá jako čeština? Asi to udíš jenom v rozhovorech, což je teda divný, to bych čekal, že to přehodí celý ten jazyk. A vždyť to tak vždycky bylo, no. A mám pocit, že když jsem to hrála ty dva týdny zpátky, takže všechno bylo česky. No, tak... To je zvláštní. Se něco změnilo, no, Šárko. Ale tak to nevadí. To se tak v životě stává. No jo, tady ti to přímo říkají, že Thermopyly a Salamis jsou... Někdo se ptá, jestli zakrývají hambatý sochy, a ne. Jedna z prvních věcí, co jsem dělala, bylo, že jsem lezla na fakt velkou sochu fakt hodně nahatýho dia. Fakt? To je dobrý. A to počkej, tak bychom to mohli stylově zakončit. Tak jo, vylez diovi na... A ono to furt není. Na pia. Já jsem to říkala. Já jsem to říkala, že to, že mi ta čeština prostě nejde. A přitom jsem jí... A kde je? No ten, právě, ten říká... Zeus. Jo, kde je ten Zeus? Myslím, že ještě na té Kefalonii. OK, tak... Jo, ano. Tak se podíváme na Zea. Zea. Na Zeuse, promiň. Dia. No, lingvistické okénko. Fakt hodně načítání. A jako překvapuje mě, že tady není ta čeština, když jsem jí potvrdila. Možná se to musíš vypnout a zapnout. Asi něco, jo. Co se tam pořád svítí, ta pyramida v tom loadingu? To taky nemůžu říct. OK, šáko, ty jsi hrozně mlčenlivá dneska. Na mě hodní pánové z Ubisoftu poprosili, abych to neříkala a neskazila vám překvapení. Jo, a Kanemis má dotaz, ty fantastické prvky jsou jakoby věc jako toho animu, jakože... Jo, je to tam vysvětlení tím, že jsou to... Jaký glitche jako nebo něco. Jako ty v té simulace. Jasně. Je fakt, že to je docela dobrá berlička pro to, aby vlastně ti to jako vysvětlili. Počkej, můžu. Hele. A. To je on? To je blesk? Jo, je to blesk. Jsi na blesku? Jasně. Tohle je ten ostrov, kde je Kassandra... Jako je to fakt hezký. Je prostě. To hezký. Ty hory ještě v dále na tom druhém ostrově. A hlavně tohle je prostě ta slimka, takže to je to horší, co můžete mít. Tak hezký zamechovaný, to je fakt... Počkej, a nesmažou nás z YouTube třeba, jako když... Jestli jo, tak z toho uděláme takovou kauzu a natočíme takový video. Jo, dobře. Že z toho bude tolik zhlídnutí, že už nikdy nebudeme muset pracovat. Tak jo. Tu máš slušný bycáky teda. Čumím. Vždyť je to bůh? No okej, okay, ale co dělá bůh? Sedí na zadku a hází blesky. Prdla, jestli to je ta kultura těla. Já jsem teď čet, že on s nějakou paní měl sex, když byl ve tvaru labutě. Prostě, v těle labutě. A myslíš, že... No husy dokonce možná, ty vole. Tu paní ta kloaka nějak jako brala? Tak on měl asi penis, ne? Já nevím. A mají husy penis. Teda jako... Typnul bych si, že... Ej, no jo. Cože, tam je hláška přímo? Ubisoft svým hráčům zjevně rozumí. To se jim musí nechat. Podle mě všichni jako věděli, že to budou dělat, no. S tím nezapomenutelným obrazem nás přepnu zpátky. Díky, Šárko, jsi nám toho tolik ukázala. Děkujeme i Diovi, že nám toho tolik ukázal. I to, co jsme vidět vlastně nechtěli. Tak. A... Tak za mě vlastně jsem nahypovaný, nebo těším se na to, že to vyzkouším trošku méně než předtím, paradoxně, protože, ale zase, možná to právě tím, že... Tak to se omlouvám. Fakt je to asi tím, že jsme trochu bezcílně prostě bloumali a dělali takový ty grindovací blbosti a... Myslím, že kdybychom dělali ty questy a ty jsi zkusil ten příběh, i vlastně ten začátek toho příběhu je takový, že ti to hodně navnadí na to, co přijde dál. Tak by to bylo jiný, než když jsme tady jako polovinu času plavali a jezdili na koni a jezdili po vodě tak nějak bez cíle. No, jo, je fakt, že pokud mě vtáhne třeba ten příběh, tak si umím představit, že je to nějak prostě, že toho prostě pár hodin nasypu, pár jo. Desítek možná. protože to prostředí je prostě hezký, no, a je to fajn. Tak uvidíme, co tomu řekneš, až to dohraješ. Ta recenze bude někdy v týdnu, bude snad. Pondělí přímo? Snad jo. To je embargo nebo co? To je embargo. Tak. Asi v jednu odpoledne. A uvidíme teda, jestli se tady potom uvidíme... absolutní rýmy? Ne. Jestli se tady uvidíme ještě u jednoho gameplay, je to klidně možný.
že bychom se třeba ukázali i nějaký pozdější úrovně a mytologický hajzle. Možná jako ty medúzy a minotaury, nebo co to tam všechno bude zahavět a možná i nějaký kresty. Tak jo, tak super. Díky za pozornost, díky za velmi zajímavou várku dotazů. Dneska se mi to fakt hodně líbilo, to spolupráce s chatem. Jo, bylo to skvělý. A uvidíme se zase příště. Ahoj. Čau.